V dnešním videu se podíváme na to, co všechno potřebujeme, aby jsme se stali solo game developerem. Jinými slovy, co všechno potřebujeme za programy, abychom vytvořili hru. Jako první věc samozřejmě potřebujeme nějaký počítač nebo noťas. Jak výkonný? To samozřejmě záleží, jaký typ her chceme vyrábět. Pokud chceme vytvářet 2D hry nebo jednodušší 3D hry, jako například low poly nebo s retrografikou, tak nám stačí nějaký průměrně výkonný počítač. Pokud máme ale zaměřeno na realistické 3D hry, jako například v Unreal Engineu, kde chceme používat ty naskenované asety, tak to už se určitě hodí opravdu výkonný počítač, pořádným procesorem a grafickou kartou. Pokud máme vyřešený hardware, můžeme se pustit do softwaru. Asi nejdůležitější je si zvolit správný engine. A nebo si napsat vlastní, pokud chcete strávit několik let něčím, co stejně bude stát za hov. Tak tedy herní engine. Jako první bych jmenoval Unity. Skvělá volba pro 2D hry i 3D hry. Má velikou knihovnu plnou asetů a projektů, které vám usnadní práci a je zdarma. Pokud teda vaše hra neviděla něco přes 2 miliony během jednoho roku, pak už tam asi nějakou částku platíte. Unity je taky skvělý pro začátečníky, protože obsahuje obrovské množství tutoriálů. Celkově je Unity nejrozšířenější engine mezi solo developery. Jako další tady máme Unreal Engine, který je taky zdarma za určitých podmínek. A je taky skvělá volba na 2D, ale hlavně na 3D hry. Většina světových top her je právě udělaná v tomhle engineu. Dal by se říct, že oproti Unity je Unreal Engine momentálně malinko dál. No, možná o víc než malinko. Na druhou stranu by se dalo říct, že pro začátečníky to není úplně ideální volba, ale pokud byste do toho chtěli jít, tak se určitě nenechte odradit. O Unreal 5 jsem udělal i krátké video, kde popisuju nejnovější funkce tohohle engineu a jeho výhody. Takže pokud chcete zjistit víc, tak klidně mrkněte. Jako další engine bych chtěl představit Godot a tenhle engine má podporu 2D a 3D her a jeho výhodou je, že nemusíte stahovat žádné další tooly a na disku zabírá opravdu málo místa. Je to ideální volba na jednoduché hry. Na druhou stranu určitě nedocílíte takových vizuálních výsledků jako právě v Unity nebo Unreal Engineu. Godot je taky velmi málo náročný na náš hardware, takže v něm můžete dělat i s relativně slabým počítačem. A co se týče ceny, tak Godot je úplně zdarma. A na závěr bych ještě představil samozřejmě Game Maker. Ten je ale vhodný pouze pro 2D hry, protože na 3D není uspůsoben. I když se tam jako dají udělat, tak určitě se to nevyplatí. Velkou výhodou tohoto engineu bych řekl, že je jednoduchost, protože ze všech, které jsem jmenoval, je podle mě absolutně nejjednodušší se naučit. Je na něj velké množství tutoriálů, no českých až tolik ne, ale nějaký najdete i tady na mém kanále. A v pohodě ho rozjedete i na starším počítači. Co se týče ceny, tak je zdarma, ovšem pokud byste chtěli potom exportovat hru třeba na Android nebo iOS, tak musíte mít zaplacené předplatné, které začíná na nějakých $5 za měsíc. Můžete ho ale kdykoliv zrušit. To znamená, že svoji hru můžete dělat zdarma a až teprve, když ji chcete dát do světa, tak si zaplatíte předplatné, vyexportujete a ukončíte předplatné. Tak to by byly enginey. Samozřejmě jich existuje víc, ale tyhle 4 mi přijdou takové nejvýraznější. Kdybych to měl úplně zhrnout, tak pokud jste úplní začátečníci, tak bych asi doporučil Unity, má to takovou největší perspektivu do budoucna. A pokud je to na vás moc složitý, tak Game Maker. Jako další tu máme software na 2D grafiku. Tady bych určitě doporučil Photoshop, ale má to jeden velký háček. Ačkoliv je tenhle program na 2D grafiku asi pořád nejlepší, vyjde vás momentálně docela draho. Lze ho totiž používat pouze pokud platíte předplatné. Ročně vás to tak vyjde na nějakých 3720 korun. S tím, že když ho přestanete platit, tak ten program prostě nemáte. Jednou z cest, jak se tomu vyhnout, je třeba si sehnat starší verzi, například Photoshop CS6. Jako alternativu k Photoshopu tu máme program Affinity Photo, který se kvalitou velmi blíží právě svému konkurentovi. Co se týče ceny, tak Affinity stojí nějaké 2000, zaplatíte jednou a máte ho na pořád. A jako poslední program na 2D grafiku to máme GIMP, který sice za předešlými programy trošku zaostává, ale na rozdíl od nich je zcela zdarma. Pokud bychom pak ještě hledali software na 2D animace, tak tady jednoznačně doporučuji Spine. Základní verze stojí kolem nějakých 1500 korun a máte ji na pořád. Jako další se podíváme na softwary pro 3D grafiku. A tady není nic moc co řešit, jednoznačně vyhrává Blender. Tenhle program je naprosto skvělý a pořád se vyvíjí dál, má podle mě před sebou velkou budoucnost a je úplně zdarma.
Já sice ještě pořád používám 3D Max, ale používejte Blender, jednoznačně. Pokud byste ještě chtěli program specializovaný na high poly modely, tak určitě za mě ZBrush a na textury Substance Painter. Tyhle programy jsou ale placené. Pokud byste pak ty modely potřebovali nějak naanimovat, tak nejjednodušší je jít na stránku mixamo.com, kde se model automaticky nariguje a máte tu knihovnu animací. A to vše zdarma. Dále naše hry potřebují zvuky a s tím nám může pomoct program Audacity, teda aspoň co se týče nahrávání zvuků. Fíku, to nemyslíš vážně. Můžeme ho použít k dubbingu anebo k nahrání všemožných ruchů. Tenhle program je zdarma a je docela jednoduchý na naučení. Pokud bychom si ale zvuky do her chtěli raději stáhnout, tak tady máme web freesound.org nebo například pixabay.com. Pokud byste pak hledali hudbu do her, tak se spíše doporučuje musicbed.com nebo pond5.com. Zadarmo to ale bohužel není. Kdybyste si chtěli hudbu ale složit sami, tak existuje program, který se jmenuje Logic Pro, ten ale bohužel funguje pouze na Macu. Tak jo, to by byly programy, které budeme potřebovat, pokud chceme vytvořit hru. Ještě bych chtěl určitě zmínit web freepik.com, kde je spousta 2D obrázků a fotek, které můžete použít ve svých hrách zdarma, a to i pro komerční účely. Stejně tak sketchfab.com, kde najdete velké množství 3D modelů a spoustu z nich je i zdarma. Dále samozřejmě mrkněte taky na marketplace daného engineu, který si vyberete, protože také obsahují velké množství zdrojů, ať už hledáte 2D nebo 3D grafiku, kolikrát jsou tam i zvuky, hudba a tak dále a tak dále. Často je tam taky spousta asetů zdarma, takže určitě to za to stojí se tam mrknout. Tak to by bylo takové rychlé shrnutí balíčku, co potřebujete na výrobu hry. Já osobně z toho všeho nejvíc používám momentálně jako engine GameMaker, jako 2D soft Photoshop, na animace Spine. Na 3D grafiku používám pořád 3DS Max, ale to nepoužívejte, použijte Blender. Samozřejmě Mixamo na animace. A zvuky nahrávám v Audacity, anebo to postahu na Freesound a tak dále, co jsem tady uváděl. Různak to kombinuju dohromady potom. A většinou si nějak poradím s těma zvukama, ještě se mi nestalo, že bych nenašel, co potřebuji. Pokud s něčím z toho, co jsem tady dneska říkal, nesouhlasíte, tak mi to klidně napište, nebo pokud jsem zapomněl třeba na nějaký program. Víceméně všechno, co jsem tady uváděl, tak jsem to aspoň s tím něco dělal, mám s tím nějaké zkušenosti, aspoň minimální. Pokud vám tady to video nějak pomohlo, tak klidně dejte like, můžete i klidně odběr, pokud ještě nemáte. Odkazy na jednotlivé programy jsem dal dolů do popisku videa, měly by tam být všechny. A jo, to je prozatím vše. Mějte se pěkně. Ahoj.